Thank you.
podivná kůňa. A peček tům je bezedné, vychýlené a černé. Z tuhlé nebeské sféry kopule jen holý kámen ke kameni. Zde vrata neskutečná, o nich stále přemýšlím. Tam zničený oltář neznámého žaláře. Uzamčen přeskou nesmyslného kalichu. Vše nehybně stále zhroužili za svým pastýřem. Poušť. Prázdno. Nejsem. Co ví, co se za mnou skrývá? Možná, že například, možná, že něco nebo někdo ze strany na stranu bokem nějaký idiot. Idiotský idiot, jenž matá. Nebo se nepohnout, nejíbat se. Protože jestli se hneme i on, jeho to vhnout se tež a matat. Kdyby někdo měl něco, odkud si, kam si, například, kdyby... Vláďo, jsi to ty, Vláďo? Jindřichu! Představ si, jak hrozný jsem měl sen. Zdála se mi nějaká nelidská příčera, před níž jsem chtěl prchnout a nemohl jsem. Guláš, který nás krmí na noci, v skutku těžký a nestravitelný. Taky se mi to zdálo. Přece jsi z masa a krve. Nebo snad. I ty se mi jen zdáš. Odkud se bereš? Což pak vím? Vláďo, Vláďo, Vláďo. Proč jsi tak strašně věsný? A proč jsi smutný ty? Já nejsem. Já nejsem. Stalo se s námi něco neobvyklého. Kde pak se to vlastně nalézáme? Bojím se, že tento kraj je prokletý a my prokleti jsme spolu s ním. Já promiň, že mluvím tak strojeně, ale nemohu mluvit se vaši době. Stanásobný žal. Bohužalosti nekonečná a bezbřehá. Stísněnosti podivná, strašlivá, krutá a temná. Ty jsi opanovala mou duši. Bože, Bože. K čemu potřebuješ Boha, když jsem tu já? Na? Vidíš přece, že jsem to teď, co ty. Vidiny se nech ďáblu, tak se jimi opálí. Jestliže ty i já jsme z masa a krve, a jestliže ty jsi ten týž, co já ten týž, co ty. Jestliže ty jsi ten týž, co já ten týž, co ty. Ech, na tom přece nezáleží. Jsem rád, že ses tu narodil právě ty, Vláďo. Jsi úplně jiný. Jenže, kde to vlastně jsme? Mám dojem, že přece jen zde. Kde se nalézáme? Thank you.
Nejsme v Tomášově. V severní Francii, na frontě v severní Francii. Jestliže jsme tady, tak nemůžeme být tam. Jako by to byla skutečně tatáž video. Ale... vypadá to na hospodu, či že? Třeba je to zájezdní hostinec, nebo je obyčejná krčma. Pokoj je nastražen. A všecko působí, jak si nastrojeně. Neříkej pořád hlouposti. Určitě zajímá, že to působí nenormálně, když my oba jsme normální. Židle jsou ze skutečného dřeva. Příborníku se určitě něco najde. Jak to, že tu někdo není? Hej! Slyšíte? Je tu někdo? Počkej. Líp neřad. Proč bych neměl řvát? Hej! Slyšíte? Pomřeli jsme všichni, si co? Drž ho! Hej! Meč! Prosím delikátně, pane. A delikátně. S úctou a na úrovni, s respektem a ve vší slušnosti. Vypadám si, jako bych vábil slepice. Slepice. Blíž. Ještě blíž. S jakou nechutí se přibližují. Tak už se konečně pojďte. Protože jestli se nepřiblížíte vy, přiblížím se já. Skutku. Jako bych chytal ryby na útěc. Je ticho. Otec se vynořuje ze stínu temnoty, ale je změněn k nepoznání. Co to opoznává? A vůbec nezvykle mlčí. Takže po celou dobu vlastně musím mluvit já sám. Já sám tu teď musím řečnit a následkem toho se proměňuji v něco na způsob duchovního otce svého. Jste matka ze spluje jako loď. Vlastně se ani příliš mé matce nepodobá. Snad abych šel od toho. Jak podivně divně zní můj hlas. Ne,
Zanechme toho, když oni prosí, aby zůstali opuštěni. A třeba to oni vůbec nejsou. Jsou to oni. A já dobře vím, že to jsou oni. Vím, že se s nimi něco stalo a z nějaké příčiny dělají, že nejsou. Možná, že zešíleli. Promluv na ně prostě, Indro. Nemohu na ně prostě promluvit jen tak. Za tím vším vězí něco vznešeného a tajemného zároveň. Skutečně. Jakoby se sloužila mše. Já jsem tu sám, zohle sám. Protože vy tu nejste. Ne, nikdo tu není, jenom já sám a sám, úplně sám. Nemluv tak, proč říkáš takové věci? Jestliže jsou to mý rodičové, tak jsem povinen s nimi navázat kontakt a něco jim říct. Otče, matko, tati, mami, to jsem já, Jindřich. Vrátil jsem se z vojny. Slyšíš, stará, to je náš Jindřich. Jindřichu, Kriste Pane. Teď právě promluvili. Já bych se odvážil předvídat svatou předtuchu. Tušit jen, že se něco takového. Zatíčko moje, slunce mé, neštěstí. Žena stará pitoma jsem nepostřehla, kam pak jsem to dala oči, co já jsem napakala. Já myslela, že tě mé oči už nikdy nespatří. Slunce mé. Ty tu stojí přede mnou vybrobeček. Ptáčáko moje, poklad můj jediný. Hleďme, jak vyrostl, jak je z něho chlap. Hosana, hosana, aleluja. Tak to a tě obejmu. Poklade můj, ptáčku můj. Sluníčko moje, zlatíčko moje, ty moje, moje. Tak pojď, ať tě obejmu. Ano, objíme se. Tak dobrá, dobrá, budeme se objímat. No tak pojď, ať tě obejmu. Počkat, počkat, tak takhle to nepůjde. Vždyť je to moje máma. Ale máma, ne máma, povídám kousek od těla. Vždyť já jsem její syn. Ale syn, ne syn, povídám dál od těla. Tak samozřejmě, že syn. Ale kdo pak může tušit, co se s ním za tu dobu stalo? No, hnedle by se jenom objímal. Ne, ale nikdo objímat nebude, protože já nejsem žádný pítel, aby mě kdekdo tahal po koutech a objímal si mě, když se mu zlíbí. No. Já na žádné takové důvěrnosti nepřistoupím. Z toho se pak vyklube všelijaké lajdáctví, svinské a poslední. To radši rovno do držky. Nebo něco na ten způsob. Jen žádný respekt, žádné ohleduplnosti. Kdy se dva darebáci, jeden jako druhý, jen spou a potom dělají hubou, že se trápí a trýzní. Oh, růzo, strašné pomyšlení. Bez lítostné pronásledování. Bez špetky slitování, bez ohledu na věk, ženu a děti, jen se vztekem a hněvem nelítostným a peterným. Slyším, slyším. My spíš nevydrželi a zešíleli. Přece jen se musím s ním nějak domluvit. Je to tak, na první pohled jsem vás nepoznal. My tebe také ne. Nepoznal jsem vás proto, protože jsem to neočekával. A vlastně je to jedno a vůbec o to nejde. No tak, jak jste se měli?
Jakž takž, a ty? Jistě, že. Nože tedy? Co navrhujete, abychom dělali? Přece jen se jaksi nesluší, abychom takhle postávali a nic. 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 A já bych něčeho kousnul. No to je řeč. Ty jsi to konečně, Láďu. Protože mi tu je tak žvaný až vaní a kam se podívám? A samo sebou se musí něco zakousnout. Ne, ne, to bude jistě, že zrovna ve sváteční den náš jítra přijde, co se ne tak nestane. To jenom, aby se našlo něco na zub. Tak. No, tak. Tak zde prosím. Zde prosím. Jest. Židle? Židle, no. No co? Co máme, to dáme? Aleluja! No ovšem, ve jménu Otce i Syna, Matky i Syna, Synu můj, dovoluji si tě pozvat k našemu stolu. Jenom ne, aby si se tomu stolu cpal jako někdo nebo něco. Tam je stůl a my jsme zde. No tak podej mi ruku svou, synu. A tebe, stáráč, doprovází tam ten holobrádek, protože tak tomu u nás v rodině vždycky bývalo od věku po věky. Amen. Tak do díla. Vzpomínám si, jak mě kdysi dávno vedl kněz. A my zde máme před sebou prostřený stůl a hosty, kteří nás ve smyslu příjemně baví. Kdysi se, panečku, člověk uvelebil za stůl s čistým bílým ubrusem, napřed si dal polevku hrachovou, to si dal. To se nadspal, až se předspal, jako když udeří zvon. Děkuji, Procházka. A je docela příjemné vykřikovat před sebe zvučná slova. Jestliže se ale budeme pořád špacírovat, tak ty budeme konzumovat. Zvláštní pokot. Nevím, zda to já vedu otce svého, či zda on vede mne. Setkání mívá vůbec podivnou formu. Musíme se přizpůsobit všeobecné atmosféře. Ano, ano, musíme se přizpůsobit všeobecné atmosféře, ať se každý každému přizpůsobí, to teprve bude koncert. Halt! Samá díra a závěr.
více své, protože otec tvůj ještě nepozved k ústům svým lžíci svou. Ta hospoda mi něco připomíná. Vzpomínky závod. Ne, nic, jo? Nic. Pravda. Zešíleli. Jenže oni nemohli zešílet, protože nejsou. A nejlepším důkazem toho, že nejsou, je to, že jim říkám, že nejsou. Že existují pouze v mé hlavě. Hlavo má. Po celý čas tu mluvím sám se sebou. Jakže? Ty po celý čas mluvíš sám se sebou? Na tom přece nezáleží. Zdrž se své lžíce, protože já ještě nezvedl k ústům svý lžíci svou. Matka a otec. Jak mučivé to snění. Matka a otec. Což nemám dost svých vlastních útrap. Matka a otec. Já myslel, že už dávno pošli. A oni nejenom, že nepošli, ale ještě se mi zjevují. Doufám, že nebudeš v jídle předbíhat do rodiče svého, který tě splodil. Ty mohu se ani vrátit ke své rodině, žádnou už nemám. Nejsem už synem. A protože není takové cti ani takové lásky, kterou syn otci svému nebyl povinován, a protože otec na věky věku, ale nesmírně velkému obsahu synovské víry. Jsem synem války. Stařec se bojí, abych mu nenatloukl. Dokázal bys nemlátit svému otci? Vyplažeš mi to ty, pane, vyplaže to i já. Ty bys tam neměl výčitky svědomí. Jistě, že měl, kdyby byl sám. Ovšem budeme-li dva, pak ne, protože jeden napodobuje druhého. Ponechám ho samotě. A držky jsem bojí dál tak rád. Ponechám. To zdechl hezky. Přesvědčil jsi mě, toto zprávě, že bys mi skutečně líbí. Ne, to není ono. Vůbec se to nejde. Já sám nevím, oč tu jde k čertu. Takže všecko je vyhnuto a narušeno, chápeš? Zazátkováno, utěsněno, ano, ano! Utěsněno a zamaskováno. A vím, že tu kromě nás ještě někdo sedí. Radši se přesvědčím, podívám se a odhadnu. Pobývala tu s námi. A já tu s ní pobývám. Ta žunka tady není! No nejspíš ji někdo sebral, ale kdo? Na okně není nic. No tak mazej do síně a dlouho tam nerobuje, bo... A nejdřív umíješ nádobí. Jak pak ti říkají? Máňa. Máníčka. Máníčka. Je v tom obyklý služ. Mámo, co si o tom myslíš? Co nás nemohla zapomenout? Co volí na řečku? Jak na ní mohu volat, když ona už dávno neví? Ona byla o takové svinstvo. Já měl to se svého vážené. I matku svou. A teď jsem měl snovenku. Ale otec je spoután v okolí šílenství. Matka podivně podepřela a má nevěsta splynula s děvkou. Vždycky zabitá děvka. A vždycky ukončená v děvce.
Oh, takové svinstvo, takové darebáctví, taková ničemnost, příšerná podlost. A nejlepší na tom je to, že je mi to jedno. Slyšíš, jak lehce to vyslovují? Je mi to jedno! Je taky. Skutečně já nevím, co mám dělat. Má nevěsta se proměnila v děvku. Taková. Hej, hlej, ale veliká věc, i když je to vlastně blbost. Maličko, miliony dívek potkalo stejné dobrodružství na celém světě. Miliony snoubenců jsou ve stejné situaci, jako jsem já. Ve Varšavě, v Pekingu. V Paříži, v Londýně. V Součí, v Barceloně. Ve Varšavě, v Pekingu. Ve Varšavě, v Pobrecí. Ve Varšavě, v Pobrecí. V Jotrkově, v Krakově. V Lublině, v Zadíravě. A proto si zadancujme. Ano, ano, zadancujme si. Hojdana, hojdana, nepůjdem za pana, ale za takého, na vodě zkresaná. Hojdana, hojdana, nepůjdem za pana. Syn se vrátil do otcovského domu, ale dům už není jeho domem a syn není už jeho synem. Kdo tedy a kam se vlastně vrátil? Kupředu, zahoďte všechny vzpomínky! Nikdo ať se nikam nevrací! A nyní tu opět sedím. Co z toho však? Vše skončilo, nic nezbylo. Vzešlo něco jiného a zítra to bude opět jiné. Vracet se nemá smysl. Vracet se nemá smysl. Vidíš tam tu židli? Tam jsem s ní seděl onoho památného večera. Tu matka, tam otec seděl. Pamatujete na onen památný večer náš, poslední naši večeři. Oj, joj, jistě, že si vzpomínám. Samo sebou, synu, že vzpomínám. Skutečně jsem tu seděla a večeřeli jsme kyselý mlíko. A já jsem já tady. A já tady. Ne. Tuhle. Na téhle té židli. Protože jsem se díval na okno. A říkal jsem si, že jsou na něm mouchy. Jak se mi to najednou všecko vybavuje. A já byl zde. A másle jsem mazal chléb. A ona to vedle mne. Másle jsem mazal chléb. Proč jsi nesedl? Posaď se. Másle jsem mazal chléb. A řekl jsem Hedvábí. Znovu mě prosil o kousek. Pamatujete se ještě, o čem jsme pak povídali? Já něco povídal, ale už nevím co. Vykouřilo se mi to z hlavy. Protože žádnou nemáš. Něco řekl. Ale co? Aha. Vím, řekl ruka. No, nic víc než to ruka, protože akorát v tu chvíli zavadil rukávem o salátovou mísu. Ano, řekl jsem ruka na mou duši. Ty máš ale paměť. Thank you.
pošlapal prsty po stole a prohlásil jsem, tři měsíce budeme mít svatbu. Ano, pověděl ta slovatá čátko moje, vylítlo to z něj tak mocně. Odstrčila jsem šálek a pravím, Jindro, co si to, vy jste si něco slíbili? A já na to dělat. Jen ať jim to slouží ke zdraví, matko, není proč naříkat. A dej nám něčeho napít. Jste na to ještě příliš mladí, ale... A jak se celá zastyděla. Ta se ale zastyděla, zrudla jako pivoňka. A tenkrát na to něco řekla. Řekla něco tenkrát, ale už není. A svatba se nekonala, vše skončilo, nic nezbylo. A teď schovává se tam za skříní. Nechce sem jít. Hle, pusto a prázdno kolem mne. Škaredí se na nás. Tak pojď sem. Pojď dopředu. Yeah.
díše. No. Nechoď! Vydrž kapačku! Já se dovolávám číšnice. A nesluší se hostovi neposloužit. Proklatě. Do prčic. Jestli ty, dětku, se budeš stavět proti mně, tak já ti jednu takovou utřu. Až tě smažu! Nebyl krucifix. Krucifix! Páno, podávej! Má pro strachu děláno. Má pro strachu děláno. Má pro strachu děláno. A ty košlu? Dělej! Máš! Máš! Pře! Zajím! Thank you.
pak se nacpu, až jsem se cpu. Uplynu si. Hoj! Uplynu se! Vyskočím a poskočím se! Maničko. Kde máme trošku stuhlou, fuj. Když stuhlou, tak stuhlou. Jenže to nebude. Kde máme ksicht, Máňo? Ten ksicht! Já jdu se mnou Moucho, doprčí. Moucho, doprčí. Doprčí, Moucho. Moucho. Moucho, doprčí. Doprčí, Moucho. Moucho, doprčí. Ty Moucho jedna. Jen se opováš. Konečně promluvil. Neopovažuj se, protože pak se opovážím já sám. Nesnesu. Nevydržím. Nevydržím to. Protože to nemůžu vydržet. A jestliže to nevydržím, tak já nevím, co... Já ti, Váňo, ukážu! Já ti dám! Ty mu dej! Když to o tom nemyslíme! Jestli se mi někdo ještě dotkne, tak já mu něco strašlivého. Něco tak strašlivě strašlivého, že sám nevím co. A i kdyby sámka a mučidla. Prokletí všeho světa. Pláč a skřípění zubů. Odsouzení a zabíjení. Ano, ano, tak jest. Protože já už nemohu. Protože já už nemohu dál. Protože já už nemohu sám. Protože já... Jsem nedotknutelný a nedotknutelný jsem. A proto vás proklínám. Král! Nedotknutelný král! A viděli jste krále? No! Já tě stejně dloubnu tímhle tím prstem. Co by na to slyšno, Váňo? Vláďo, mám pocit, že budu muset něco udělat. Já promiň, že mluvím tak strojeně, ale všechno je to jaksi nepřirozeně nastrojeno. Co tě pořád zajímá, že to působí nepřirozeně, když ty sám si přirozený? Ano, jsem přirozený. Ale chci být ještě přirozenější. Má to dětské ticho. Takové ticho, že až z toho zvoní v uších. Otec. Můj otec. Kdo je to vlastně otec? Vždyť je obyčejným otcem. Je nejobyčejnějším otcem ze všech otců. Všichni jsme přece úplně obyčejní. Utápím se jako kámen vhozený do hlubin ticha. Aha, už vím, proč nemluvím sám, pouze přitakávám, protože vy tu nejste. Ne, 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 jsem tu sám, samotný a samotinky. Co by se dalo dělat v podobných případech? No, mohl bych pokleknout. Samo sebou, že bych mohl pokleknout. Přirozeně působilo by to jaksi. Vždyť říkám, že bych byl mohl i klečet. A i když by to vypadalo jaksi, vždyť říkám, že můžu i klečet. Udělám, klekl jsem si. Ale klekl jsem si nějak tiše.
A klekl jsem si ne pro sebe, ale pro ně. Ne, vlastně pro ně ne, ale pro sebe. Jenže jako bych byl nějaký kněz, kněžou, či co já vím. Co já vím? Nevím nic. Nikde nic a nikdo. Nic. A nikdo a nic. Bij ho! A já budu před ním klečet. Král. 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 Jaký pak král? Král. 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 Nemohu se dosti napřijímat. Šíleně jsem použil poctí. Co je to za maškarání? Hodnostáři. Král. Král. Hodnostáři, mý lidé. Král. Král. Hodnostáři mé hodnosti, pokorně pokornou poklonou, přijměte knížete, kníže syna mého Jindřicha. Který se vrátil z daleké vojny. Co je to za blbost? Pomoc! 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 Anděle! Anděle nebeští, matko, má nejsvětější! Pane Bože, teď je to on! Syn můj, semenové! Toto pet můj nejsvětější! Před chvíli mi to sám vyložil! Stejně se nedotkne. Ani si nedá, ani mě neobejme, protože Jindřichu. O Jindřichu. O Jindřichu. O Jindro. Jindřichu. O Jindřichu. Čím dá tím více, to stává blbější. Klepni si, synu můj, Jindřichu. Proč? Jindro, klepni si. Klepni si, jen si klepnu. A já si kleknu, bereš. No, klepni si. Tak všichni poklekneme. Sám to nemohu stát. Ne. Čertě vědí, oč tu jde. Klečím tu před ním a on přede mnou. To je ale opičárna. Opičák jeden. To je hnus. Počkat, tím nesměrně jsem nechtěl. Chci klečet před Pánem Bohem. Pane Bože nejsvětější, svěřuji se Tobě i svaté Trojici. Lásce nejsvětější, ochraně nejvyšší. O Jindro, Jindro, Otče můj nebeský, jsem synem tvým a ty s Otcem mým. O Jindro, Jindro, Otče můj nebeský, jsem v tom, já jsem s tebou. Neopustím tě, Otče můj, a ty mi za to ty mi za to navrátíš, děvčeme. Lásku mou. Amen, amen. Co to provádí? A šeptává k Bohu, anebo mě do ucha. Nevěstu mou mi vrať. Nevěstu mou mi vrať. Dáš mi požehnání, slib? Dá mi požehnání. Srdětíš náš svátek, náš úctyhodný svátek, jak tomu vždy u nás v rodině bývalo, stejně jako za starých časů. Požehnáš mi s čistou
dneska ženou pannou mou milenkou moji. Řádný slib a řádnou svadbu. Svadba. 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 Zdali pak vidíte tamhle tu dívku, která zdánlivě vypadá jako podivně podivná dívka, i když tomu zdaleka tak není. Vidíme, pane. Ve jménu Otce i Syna povídám, že to není žádná dívka. A kde pak už služka? Do pekla peklovcího! Svině povídám, že to není žádná svině! A proto vám říkám, abyste ji, panu přenejsvětější, chránili stejně jako mě a v úctě své neposkvrněné. Ve jménu Otce i Syna. Zdali pak je to sen. Jenom sen. Možná, že se mi to všechno jenom zdá. Připadá mi to naivní, já s ním. Ale to přece vůbec nevadí. Proč by tě mělo vadit, že je to sen, když snění je to příjemné? No, jak se začal vyvedlo? No tak Jindřichu, co je? Zvedni oči. Proč pak? Protože zítra máš svatbu. To nechápu. Nebudeš s nějakou usvolenou nahanou muhlat v chlívku. Ty se pořádně můžeš oženit s pořádnou holkou. Díky synu mu za tou lásku. Už brzy nadejde den tvé svatby. Radost má i matky tvé ženy mé jediné. Co bylo, bylo. Co znaveno a ztraceno je to závod, zlikviduj, protože není nic. Nic nezbylo, nic nebylo. Není nic, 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 není nic, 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 není nic, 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 nic. Aleluja! Představit si něco podivnějšího, než tento komický máš stínů v oparech klamů a lží. Přece mě radost zalévá, srdce mé jásá, neboť tato krása mě vede k mé bývalé lásce. O, promiňte, stávám se veršotepcem. I matčino srdce v této chvíli spěje k radování nad tím, co oddávna stálo v opovrhování. Hudba nám hrá a páry spolu plují v řadách jako na nějakém bále. Za mnou, pánové moji, s Bohem a neustávejte vpřed, plnou parou vpřed. Se životem, pánové, je to jako s fazónou. Nesmí se smlouvat, jen dál, před pánové moji. Stát! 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 Kdo to tu stojí a čučí? Kdo? Zavřít. Do lochu s ním. Do lochu temného, obskurního, zamčeného a zavřeného. Já ti dám. Já ti dám. Já ti dám. Ty mě? Však já ti ukážu. Co mi na to klečá Váňa? Svině. Svině.
teď vkročíme my v dějství druhé. Je krátké, dokonce kratší než to prvé. Předveďme si děj jen zkratce. Hle, zde je otec tváří k matce. Již skoro svatba koná se. Vydrží Jindřich ve svém zápase? V naší rodině se konaly vždycky rovokázalé svatby. Matko, nebreč. Přistupte společně sem a skloňte hlavy. Přistupme společně k požehnání manželskému. Spusťte fanfáry. Kancléři, podej mi korunu a podej mi žezlo. A ty mrkne zvednou vlečku, rychle. Čtyři půli, tři piva a sleď. A ten prst, ten symbol trpce falický, zde trčet bude navždycky. Povídám, vypadni! Prst? Prst? Říká prst? Prst? Ven! Prst. Zvis! To je ale prst. Takový jako můj není. Můj je malý, špatný. Ten je prostý, přistostý. Ven! Akorát na dloubání v noce. Bolestný monolog zde Jindřich má. Kdo je vlastně a co stalo se, o tom rozjímá. Možná, že to ani není sen. Možná, že jsem se pouze já sám zbláznil. Dokonce dost možná, že tu ani nestojím a nemluvím. Že jenom v mé skutečnosti ležím v jakémsi špitále a tam gestikuluji a blouzním o tom, že tu stojím. Kdo ví, co se mi mohlo přihodit? Že by mi nějaká kulka poškodila mozek? Nebo snad výbuch? Na recepci pak velkolepé na fajn oklopu, zdá se, že všechno bude lépe. Na recepci pak velkolepé na fajn oklopu, zdá se, že všechno bude lépe. Jak je to milé, bezdy střední formou, lehký a přátelský klid, ukrája fajn oklopu. Yeah.
Vykráli náhle, zachvíje se lyžička. A spadne jen tak, jen tak, jen tak do kafíčka. Rádi přivítáme, jo, excelenci, pana velvyslance pod naší střechou. O! Jestli mu ty svěž douchneš, tak ti dám barfa ceka stočit do plány. Potěšení a chlouba je na mé straně. A hloubnu tě, jak si dám. A tebe ty svině šťouchnu a rozbalím se sám. A jeli po zákuseček? Král se trošičku zachvěl, protože se mu zachvěl šálek s kávou. A i kdyby se zachvěl, no tak co? No ovšak, že se může zachvět, ale to není ze strachu, ale ze zlosti. Ze zlosti, no to není ze strachu, ale ze zlosti, ze zlosti, ze zlosti. Pane velvyslanče? Pane velvyslanče. Skvrna. Skvrna. Skrnka. Skrnka. No flek. Flek. Flíček. Flíček. Od kávy. Od kávy. Od kafička. Od kafička. Teď a nebo nikdy. Vrhni se na něho a praž ho tím prstem svým. Do jeho nedotknutelného břicha jsme s tebou. Na něj! Co se stane, když to neudělám? Pak my vlítneme na tebe. Ty zrádče. Zrádče. Ho! Rozvázalo se mi šněrovadlo. Zavaž mi je, prosím, spanilý chlapče. Vidíš tam toho chlapa? Ano? Jestli se vrhne na krále otce mého, tak ty skoč na něho. Dobře. A ty kluce, na něho. Nezapomeň, co jsi mi slíbil. Jsem s tebou, kluce, na něho. Víte ho, klučná, zrada! Zrada! Zavřít tohoto hanebného ničemu a spolu s nimi další ničemné zrádce. Zradil jsem zradu. Zrádče. Zrádče. Kolik je hodin? Brava! Otec tak hnusí se Jindrovi krutý, že dá ho zavřít v žalářku. A řekněme rýmem žlutý. Pardon, však děj dál spěje jak pominutý. Stráže! Stráže! Kde jsou stráže? On má v tom prsty. On má v tom prsty. Ach, zrada. Zrada zradoucí. Zavřít? Takového otce zavřít. Do lohu s ním, temného, obskurního, podzemního a studeného. Já ale ne to chtěl jsem říct. Nevím, jak se stalo, ale stalo se. Zradil jsem otce svého. A teď Jindřichu. Teď budu králem já. Jindřichu. Hle, Jindřich zas s Máňou v páru jdou. Do míst, kam nikdy dojít nemohou. Jdu první. Co na tom, že oni se cpou za mnou jak psí ocas? Nevidím je. Alespoň se přede mnou otevírá nejčistší prostor. Prázdná prázdnota, do níž vstupuji. Teď Piach vkročí do obřadu a hned jim dává jednu radu. Vláďa, ať květ svůj skloní k ní. A hned je spojí v obraz perverzní. Dokonalé! Nehýbejte se! No, co je na tom dokonalého, co? Stojí tu společně a co dělají? Společně. On s ní a ona s ním. Společně, ale nesmyslně. Při sprostle spolu stojí. Teď vidíš, jak spolu stojí a my všichni jim přihlížíme. Přihlížíme tomu, jak spolu stojí. Ty jsi je spojil. Ty jsi jim zprostředkoval to nejnižší hnusné spojení. Ty jsi je oženil, ty svinský kaplane, svině!
vině! Tak spojení jsou Máňa s Vládou, zatčený je otec s celou Vládou a dějství třetí začíná. Už nebudem vás napínat. Jen za oponu nahlédneme, jak dějství třetí pohne děje. A koho mý chrýmu straší biče, ten ať si pečte Gombroviče. Povstalecké elementy jsme pochytali. Všichni vzbouřet si do jednoho sedí. Parlament je taky pozatýkán. Ostatně, blíže nejmenovaným vojenským i civilním objektům hrozí absolutní zavíření. A vůbec široké vrstvy obyvatelstva teď sedí. Generální štáb, ředitelství, odbory, orgány soukromé i lidové moci, tisk, špitály, útulky, vše. Všecko, všecíčko, sedí. Zavřena jsou tady všechna ministerstva, skoro všichni a vůbec všecko. Policie tady sedí. V tichosti a potichoučku. Zavládlo ticho. Máme trochu si chravo. Opravdu. Ano. Zavládl klid. A jak klidně si vládne. Není divu, nadešel pocit. Kde pak je policejní šéf? Čeká! No, jestli čeká, tak je čeká! A co se stalo s mým otcem, bývalým králem? Sedí, je pod dohledem. A ten ožrala? Taky sedí pod dohledem. Dnes má být spečetěn můj sňatek. Jaký to chmurný den. Den jako každý jiný. Stárneš. Pochopitelně. Získal jsem moc. A vůbec nezáleží na tom, jakým způsobem jsem ji získal. Ovládl jsem ji. A proto teď bude všechno tak, jak poručím. Takže nařizuji. Ať se všichni shromáždí tu, v této síni, protože král si sám dá přísahu a udělí si požehnání. Popadnu za trošky a přivléct se. Prosím veličenstvo, jak veš. A dovléct se mi mého otce. A to ženo zkrátka, nejlíp u huby. Prosím, hodlám se, že nikdy jeho přítomnosti, jak radšte. A dotáhnout i matku, popadnout zadrž, jak radšte. I toho pijáka. Ale svázaného, rozumíš? Hodlám požehnat svůj snědek především. Nikoho se nebojím. Nic se mi nemůže stát. Sám vím nejlíp, co dělat a basta. Kde pak jsou hodnostáři? Zavolej je. Tohle to jsem podneboval. Tyhle ty držky. Tyhle ty držky já popadnu za držku.
někdo bude nevhodně chovat, nějakým způsobem stěžovat situaci, či všelijak jinak překážet, tak taky. Popadnout za držku, dát přes držku a přede všemi, ať to všichni vidí. V poslední době jsem o tom příliš mnoho přemýšlel. Téměř celou noc jsem nespal. Donutím ta hovada dělat vše, čeho se mi zachce. A když mi pak napumpují dostatečnou silou a vznešeností, tak i tu srandu, kterou z toho mám, popadnu za držku. No, jestli to bude blbé, tak i blbost vezmu u hovy. A jestli se Bůh, ten starý pradávný Bůh, bude stavět proti tomu, tak popadnu u hovy i jeho. Ne! Ne? Ne! Ne! Na mou duši je to on! To je biskup! Jsem Pandulf! Kardinál římské církve! A prohlašuji před tebou, ty ničemný uzurpátore, že Bůh existuje! A sňatek, který církev nepožehná, není sňatkem, ale rouhačství a hanbou. Pandu, no to je přece on, celý Pandulf. Můj milý Pandulfe. No jsi Pandulfem, není liž pravda? Ano! Jsem Pandulf a taky kardinál, že? Jsem Pandulf, prostý sluha boží. Můj milý Pandulfe, jen jestli ty se s nám náhodou neožral. Ožral! Ožral se svým pandulfováním, že jo? Ale já ti něco povím, ty náš drahý kardinále. Jen jestli ty se s nám náhodou neschlastal. Schlastal! Schlastal a ožral se svým kardinálstvím, že je to tak? Jo, tak kardinál ti vleze do palice. Hupky, nupky, cup, co? Kdeš, můj milý Pandulfe? Ty jsi ožraný jako to svinské prase. Ty jsi prostý ožraný. A hanba pohled. Jo, tohle to já znám. Jeden panák, druhý panák, třetí panák, třetí panák, pátý panák. A už to jede. Už to prčí. Kdeš, můj milý Pandulfe? Ty nejsi normální člověk. Ani normální chlap. Ty jsi chlastometr! Pijáku, pijácka! Zoklínám tě, darebáku! Cože? Tak ty si budeš ještě troufat? Vlastní nadávkou se spíš v mé přítomnosti! Tak to už je příliš. Já tě dloupnu. Dloubnu tě. Bože. Arestovat! Zpítého kněžoura kněžovského! Popadněte ho za držku! Bože. Já mu dám, já mu dám! Jaký to chmurný den. Veličenstvo. Co? Vládnu si, vládnu. A ovládnu. Budu vás teď všechny popichovat, prohánět vás a šťourat do vás. Jenom jestli celé co se nerozkecává za mými zády. A nebo za jejich vlastními zády. Třeba, že třeba... Například, že jsem žárlivý. To by mě nesmírně bavilo. Tam si kvůli té hloupé příhodě s květinou. Narážka toho bídáka byla příliš výrazná. A jistě byla dobrou pastvou olezlým jazykům špiclovatým. Já o ničem nic nevím. My o ničem nevíme. Protože jestli on je spojil v té nikoli, co na příliš časté pozici, tak oni jsou spolu spojeni.
A nebo si je lidé budou spolu spojovat. I s ním a opět jeho sníh. Vyschlo mi v krku. Jak podivně mi schne krk. Hej, službo, přines mi jabko. Slupnuje a uvidíme. Co? Veličenstvo, je to zvláštní, že se všichni chovají jaksi zvláštně a zvláštně i to, že třeba vůbec nejsou zvláštní, že to třeba jen tak předstírají, třeba se dorozumívají nějakými tajnými šiframi. Nebo ne, já o ničem nic nevím, nic nevidím, jsem krátkozraký. Slepý koni, slepice na slepá. Já jsem prosím taky krátkozraký. A vrachte mi všichni na záda. Stoj. Počkej. Ať si tě pořádně prohlédnu. Kdyby, co si ten chlap teď zrovna myslí. Myslí si něco tam, vnitř pro sebe. Já myslím, že má temný způsob myšlení. Je to typ vyvrhela. Kdo ví. Možná, že si teď něco představuje. Nebo se mi třeba v duchu posmívá a směje. Takže mě vlastně zrazuje spolu s ním i s ní. Samí zrádci, zrazují mě. Mám vás, vy proradné zrádcovské bestie! Má nehybný ksicht? To může vědět, jestli teď. Jestli teď tady a přede mnou, jestli si třeba netroufne nějakou narážkou. Nebo jestli třeba uvnitř přímo svých neřve. Jablko leží mezi nožem a vidličkou. Vidlička a nůž. Prosím. No vím, že se jablko vždycky tak podává. Stejně jako hruška nebo broskev. Ne, vím, že je to blbost. Vždyť vláda si nemůže nic mít. Vím, že je to blaf a přece to musím pořád říkat. A nebo možná, že dosud s ní neměl nic. A až teď. Zmiz! Na uspokojení nalézám v tvém ksichtě, ty ksichte! Kdybych byl spravedlivý, praštil bych kancléře, ale já právě spravedlivým nechci být! Ne. Já tady zjednám pořádek! Co je to tam? Jindro, Jindřišku, náš otec, otec má. No co pak? Zešílel? Jindro, otec křičí, otec bečí, otec náš chroptí a plive, nevždycky se kroutí a poskakují. Jindro, tak přece zešílel. Chtěl se vyškubnout, utíkat chtěl až tam. Hej, za hory a doly. Co to děláš, Jindro? Obývám tě.
Podivná podívaná. Podivně podivná podívaná, až se jednou udělá zlé. Pomoc, pomoc, pomoc. Co je to tam za zlé? Pomoc, ty po mě odlučou. Neumí. Sloukli mě. Ti mě ale sloukli. Mě samotného sloukli. Tak mě nebudí, on se sápali na tebe. Cože? On se sápali na tebe. Já ho prohraju. Jak to řekla? On se sápal i na tebe. Ten nůž se mi může ještě hodit. Bože! Ne, to je pošetilý nápad. Nikoho nehodlám zabít. Já nikoho nezabiju. Já vás jen tak trošku... prostě do vás dloupnu. Prokletá hrůzostrašná a hnusná dvojice. Otec s matkou, svátost. A já se jich dotýkám. Hned jak v nich dloubám, jak je rozhýbávám, jak se v nich přehrabuju a šťourám do nich. Něco takového moje oči ještě neviděli. Něco takového by mi nikdy nepřišlo na rozum. Aby se chcípl. Aby tě matka podradila. Aby tě otec zadávil. Aby s dítě vzal ze mě. Aby tě děti oslabili. Aby tě děti zajedla. Aby tě děti vyhnali. Eliminujte ty ožrany zbyté otcovství na mateřským. Já jsem seriózní a střízlý. Lidi, cichu, Jindřichu. No co zas? Jindřichu. Já tě chápu, že jsi nezbavil funkce krále, ale tvým otcem zůstává, nemohu jim přece nebýt. Proboha, po co se mě nezbavil, nebo se mě rozletí na tisíc kousků? Být otcem je stejný úřad, jako být králem. Co pak sem se mnou nedokážeš promluvit normálně? Co pak se musíš pořád sterilizovat do jakési funkce? Odveďte, jak chce se mě spát. Jindřichu, těmi to slovy přivoláváš hrůzné neštěstí, které vychází až se samotných hlubin země potře. Smiluj se. Radná mi hříšníky. Vojna. To pak, jaká pak vojna? Vojna! Opravdu někde střílej. Jakoby za lesem. No. Někde jsem měla schované plynové masky, ale kde? Někam jsem ty masky strčila, ale kam? Někam jsem je musela nazvat Herbou! Obáč, pane vydat, jaká nařízení? Ale žádná nařízení nehodlám vydávat, protože vím, že to není pravda. Je to všechno lež! No, a přece, může to být i pravda. Co s námi bude? Co s námi jenom bude? Čeká nás neštěstí, oheň pekelný, bída, hlad. Tohle to palamucení, tahle ta pijácká fantazie. A jak je z nich cítit vodku, vyžente je pryč. Tak já, že jsem opilý, hurá! Tak jestli je to tak, jak to říká můj syn. Tak jestliže já jsem opilý, tak předtím, než mě dáš sadit do lochu, si chci s tebou přijít. A dáme si společně pánu. Něco ti povím. Něco ti šepnu. Co tě praští do hlavy? Ty se smíneš, ten starý piják měl pravdu. Ona se za tvými zády předtím spoučila s látom. To je lež! Další rány. Vojáci, to nám ještě scházelo. Vojáci? Samý mladý kluci. No to máš, štěňátka. Štěňátka? Ona se za tvými záry s mladšími Jindřichu nesytý kurvila. Samý podstromy a taky obilí. Já taky ve sklepě. Já taky bez... A ty bez toho takové chlébě. A v kalotách bez kalotách. Hua!
Tak, podívejte, já pobere na voda. Jo! Jak si točí? Počkat. Blím zavřít okno. Protože jestli uvidí naše světlo, nebo jestli uvidí nás, vniknou se a pustí se jí do nás. Bídný dětku! Chlípníku jeden přežraný! Ty, pilná papizna! Páchnou při chlastem a chtíčem! Byl jsem k vám příliš schovývavý. Příliš ohleduplný k vašemu chlastání. Teď ale poznáte můj hněv. Pryč. Táhněte ode mne. Chci být sám. Sám! Spoutejte řetězy! Jindřichu! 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 Přistáhnu a požehnání si udělím sám. Ožením se s ní a sám si vystrojím svatbu. Vlastnoručně sám! Všichni kolem jsou zpytí do němoty. Chvásty, brepty a keci! Kdyby si má nevěsta. Přijeď sem mou nevěstu. A přijeď taky toho dvořana. Toho, no. Vladislava! Ano. Vladislava. Dvořana mého jednoho. Musím si s ním promluvit. A s ní taky. Poznám, jestli opravdu něco mají. A jestli skutečně je něco mezi nimi. Se na to podívám. Co tak, Vláďo? Jak pak se mám? Ujde to. Ujde, ujde. No, u mě to taky uchází. Obávám se, že máme před sebou nějakou otravnou záležitost. To zas bude scéna. Je mi to jedno. Jsem spíš pro nějakou scénu, než jít levoji. Kolik to máme hodin? Půl šesté. Kde vzal ty hodinky? Koupil jsem je, Alderpa. Co se tam povídá mezi lidem? Prý vypukla válka. Prý. Ale určitě to nevíš. To nevím. Stejně to není podstatné. Tady se všichni přetvařují, ale žou, aby nemuseli říct pravdu. Je to celkem zábavné, už jsem si stačil zvyknout. A ty? Jestli pak jsi trochu nepřihnul. Já? Čeho? Každý se tu něčím opíjí, tak mě napadá, že třeba i ty jsi s něčeho líznul. Nelíznul. Tak mi vysvětli, proč jsi tak strašlivě smutný. Ale já přece nejsem smutný. Ani netestný, ba naopak. Na první pohled nevypadáš. Ale přece jen jsi. Tvůj žal je ukryt někde tam. V přítmí. Hej hola, tak pojď sem, pojď. Co se tam děje? Nic. Jak se cítíš? Fajn. Fajn. Něco vám sdělím. Něco vám oběma musím říct. Představte si, že od té doby, co vás ten piják spojil o ní květem do té výrazné pozice, jako nějakou sochu, od té doby já se nemohu obrátit dojmu, že mezi vámi skutečně něco je. Něco tu trčí, nějaké fluidum nebo co. Však já vím. Ty chceš říct, že žádíš? To si troufáš říct ty mě. Chápeš, komu a před kým to povídáš? Nechápu. Stojíš tu jako by sám. Současně, s kým tu jsi? Proč se na něho nekoukneš? A proč bych na něj měla koukat? No, když nekoukáš, tak nekoukej. Jindřichu, miluju tě. Ano, miluješ mě. Ale on je mým přítelem. Miluješ mě, asi počestné děvče. Proto se tě ptám. Proč se mu dá? A víš ty, čemu jsi? Pomáhal? Co to má znamenat? Co pak si nesloužil hrozné věci? Až nesvědomý větší zkázu, než obyčejný vrah! Oba jste pořádní lidé, oba jste byli nevinní, oba pocházíte z dobré rodiny!
se ti služí a ona přisluhuje tobě. O, nemůž mne. Ty i ona, oba mě milujete. Ovšem jen tehdy jste-li zvlášť, společně však pohromadě v páru, stáváte se něčím jiným. Něčím úplně jiným. Společně nejsme ničím. A vůbec přestaň už nám sobě plést hlavu. Nám, vám, co to znamená nám? Však je to na tom božím světě neuvěřitelně zamotáno. Uvědom si, že když on ten květ zahodil, já jsem věděl hned, kolik mu hodilo. I vy jste to museli pochopit. A teď vás pořád všichni dávají dohromady. Přirozeně, čím dál víc jste spojeni v jejich představách, ach, ten darebák vás samozřejmě zasnoubil jaksi nenormálně. Odvážně ten kaplan, on vás sezdal, sešoupl na sebe, spojil nebo připojil tebe k ní a jí k tobě. Tím z vás učinil něco, co dráždí, něco, co inspiruje, něco tak hluboce vzrušujícího, že já neumřu, dokud se s ní neožením. Pamatuj si to! Nebudu ti stát v cestě. Očí se mi hlava z těch zamotaných motanic. Z těch zamotaných cest, jimž jdu a uhádím stále bez oddechu. Jak mu opil. A ten kaplan je v skutku kaplanem. On prstem svým učinil z vás božstvo, před kterým já teď musím klečet. A přinášet svou oběť. Jako bych snil. Ale ne, ne, čertu, vždyť já jsem král. A já vás zvládnu. A ovládnu. O, Jindřichu, Jindřichu, Jindřichu. Jsem sám a sám si požehnání dám. O Jindřichu, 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 zahod své bohy, znič ta kouzla, na vlastní trůn svůj vstup. Jak neuvěřitelně to zastělo. A jak je to neskutečné. Kdybych nebyl mluvil tak strojeně. A ona tu stojí mezi námi a poslouchá. Proč trápíš sebe i mne? Co pak to tu mám za ochotnici? Někdy mám vážně chuť. Jen prosím bez narážek. Smys! Musím si s ním osobně promluvit. Ale nechoď příliš daleko. Rozkaž služebnictvu, aby podalo čaj. Se dáme do díla. Skutečně nevím, co se ještě může přihodit. Co se má stát, to se stane. Přišel ticho. Je hezdí. A vůbec všechno kolem podivně mlčí a očekává, co řeknu. Dlouho jsem neměl takovou trému. No tak, Vláďo, jak pak se máme? Ujde to. Ujde, ujde. Posaď se. Dobře. Neboj se. Nikdo se nevstoupí. Je mi to jedno. Chápu. Přirozeně. Bylo by pro mě nejlepší se tě šikovně zbavit. Odstraním tě. Zavřít stejně tak, jak jsem to udělal s oním pijákem. Řekni své ano. Ano? Ne, ne, nic neříkej. Co si o mě myslíš? Myslím si, že jsi nemocný. Seznámím tě se svým plánem. Je to nápad nesmírně prostý a navíc starý. Já jsem příklad svolat všecko na dvorní ples. A tomto plese budeme předstírat vzájemnou lásku. Stvoříme lásku vzájemnou, čistou a věrnou. Jako ze starých časů. Ale chápeš, že nejdříve musím pochořit to, co se rodí mezi vámi. Co mi bere mou sílu? Potřebuji sílu, ale ty mi ji odebíráš. Takže ti teď povím něco velmi neočekávaného.
se muset zabít. A to jenom proto, že já ti to přikazuji. Protože to chci. Protože se mi to tak prostě líbí. To je mi nabídka. A rovněž bych chtěl slyšet, jak bude znít to, co vyslovíš ty. Proto tě žádám, skloň svou hlavu, hodně ruce a nohy, trochu se skrč a opakuj to mě. Jestliže chceš Jindřichu, tak ano, učiním to rád. Nejsem herec. Já vím, nejsi herec. Mezi námi tvůj to se ale udělalo ticho, že? Nikde nikdo a nic a jeden se hned blbě cítí. Posaď se. A nebo ne, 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 raději postoj. Postav se ke křeslu, skloň hlavu a ohni past. Teď kráčím k tobě. Starší ruku pokládám na tvůj mladší krk. To je zima zimouci, co? Udělalo se chladno, není liš pravda. Dotýkám se tě. Můj drahý vládo. Ne, to je příliš nudné, že? Takový neprofesionální vstup. Musíš se zabít? Protože mě se tak zlíbilo. A odpověz na to, co slyšíš. Dobře. Jestliže chceš, Jindřichu, učiním to rád. Buď přítomen na mé svatbě a bude-li toho zapotřebí, zabij se nožem tím. Dobře. Co je u vás nového? Zdá se, že tě dobře krmí. Kolik je hodin? Ty hodinky stály přinejmenším dvakrát tolik, než kolik si za ně dal. Udělal jsem na něj oko. Pěkné hodinky. Tak zatím na viděnou. Na viděnou. Taková hříčka. Připusťme, že to byla pouze hříčka. Ačkoliv dá se to tak říct. Koč mohou být takové hříčky nebezpečné? Chtěl bych znát skutečnou sílu slova. Jaký je dosah mých slov? Sen? Ano, ano. Naivní sen. Jsem v dosahu pozorování a všelak se podívá, mě sleduje. Protože jsem v tom tichu sám. Natahuji svou ruku. Normální gesto, obyčejný pohyb, každodenní. Každodenní pohyb se však stává pohybem významným, protože pohyb ten není nikým ani tom směrován. A když v tom tichu pohnu svými prsty, tak moje individualita se sama sebou a sama v sobě rozroste. A v podstatě vystihne onu podstatu. Já. Já sám. A jestliže přece jen jsem to já sám, tak proč použijíme ono a efektu? Proč nejsem? Co z toho pravím, že jsem to já sám, sám ve svém vnitru a v podstatě sám, když já nikdy nemohu být sám sebou? Jsem tu sám samotný samotinky. Ale teď, když jsem sám a zhola sám, mohl bys alespoň na chvíli přestat s tím svým nekonečným recitováním, s tou výrobou slov a produkcí gest? Stojím tu sám a sám. Poznačil si to ještě jednou. A tam! Křik a ryk a jev a krev a i strach. O, dosud nikdy žádný člověk neměl na vyřešení tolik obtížných problémů. Nestane na tolik potíživým břemenem bolesti a touhy. Janby. Jak se ale zachovat? Kterou roli na sebe vzít? Konečně mohu stanout tváří v tvář onomu podlému a strašlivému, před zahanbujícím oceánem svraštit obočí,
a ruce poznést, kde by mohu zatnout svou dlaň v pěst, anebo rukou přejet po svém moudrém, zamýšleném čele. Ano, ano, já sám mohu stylizovat sebe do různých postav. Zde před vámi já pro vás, ale ne pro sebe. Nepotřebuji žádnou formu, necítím cizí bolest. Jaká bude pouze má tělesná schránka? Ne já nejsem, neexistuji. Není žádného já. Ach, ach, mimo sebe se tvořím. Ach, ach, bezděčná prázdnota orchestru mého, ach, která z prázdnoty mé vystupuješ a v prázdnotu se obracíš. O, mistři hlasového projevu! Marně vám mouky vzučí kolem hlavy, stejně nic nechápete. A my se tu navzájem rveme po svém ve svinstvu svého osudu! Zakončil tento monolog. Kašlu na veškerý soulad a obecnou ideu. Nevěřím v žádnou abstrakci ani v doktrínu. Nevěřím v Boha ani v rozum. Dost už těch božstev. Jedině člověka. Je takový jako jsem já. Nečistý, nezralý, nedokončený, temný, nejasný. Abych si s ním mohl pohrávat, s ním válčit, předstírat před ním, koketovat s ním, abych ho mohl znásilnit, abych ho mohl milovat, tvořit na něm a utvářet se z něj znova, abych jim rostl a v růstu sám sobě mohl přísát na víru lidskou. Naleštění těmi prvotřídními holiči. Chci vám ukázat svou ponožku. No prosím, luxusní ponožtička s jemňonkým vzorečkem a z nejlepšího hedvábí. V skutku elegantní prosekne. Až na tu nohu, která dá se mít v rozkladu. Koukám, že jsou to lidé, kteří už začínají mrtvolnatět. Podívej na to jejich zbytovní vzezření. A jak čučí. Tíhle ti nám chtějí vládnout. Kerilka panský tanec jest, našemu veličenstvu čest. Burgundské, tokajské, malaka, burgundské, tokajské, ponské, burgundské, tokajské.
co přicházet, do krasvě Malaga, do mých bílými květy. A sklopí oči, jako by se mi chtěla poklonit. Skláním se nad ní a jen ji beru za ramena. Krknout ji však nedovolím. Teď se na ní usmívám úsměvem dávných let. Veličenstvo, je to slyšet. Ale právě o tom jde, aby to slyšet bylo. My se nemilujeme, lásku mezi sebou pouze vytváříme. Proč se neusměješ? Usměj se na mě, jako jsi se kdysi usmívala. Ještě předtím, ještě znásilnili a než se stala ničemně, ničemnou hospodskou děvkou. Jestli to neuděláš, tak dostaneš výprask. A nikam nepošilhávej po očku, nikoho nevyhledávej. Víš přece, že na vládu žárlím. Koukni, jak vděčně se na mě usmála. Je to úsměv, který nejen, že dokáže oživit mé dávné zážitky. Tento úsměv mě zároveň vzrušuje. A současně má nejlepší kehdy se úsměv tvůj odrazil od nich a saná so mnou mě vrátil snů. Neboj se srdce a vrátku, neboj, já vždy překonám. A ještě tě pomiluji, ach ano, tak jako kdysi jsem tě miloval. Dotknu, bude to znamenat, že se snížením, že si ji beru.
že se stala mou věrnou, nevěrnou, rovnou, čistou, legální monomaní. Jestliže se jí pouze dotknu, tak vy musíte padnout na kolena. A tímto pádem povznést můj dotek do sféry manželského rytu. Tak vy si troufáte nepadat na kolena? Troufáte si znesvětit můj akt svým nepokleknutím? Vy svině. Svině? Svinňáku svinský svinňačivý. Ty svinský rybáku! Svině! Tam za těmi osobami je tam jeden mladý muž. Pohleďte, jak já svým prstem ukážu na něho. A hned vyjde na jevo hanba královská. To dloubání se mě nestoudně dotýká. Král je parláč. Jeho nevěsta se spouštěla. Rozestupte se a sami veřejně uvidíte. Pohleděte do ksichtu samotného krále. Paroháče. Zabil se. Mrtvůlka. Mrtvola propíchnutá nožem. Herr Nice. Kdo ho propích? Pane, sám sebe zabil nožem, sebe samotné. Zabil sám sebe, proč zabíjel? Zabíjel na můj příkaz. Král. Král. Podložte mu něco pod hlavou. Král. Král.
zvlášť naivní sen. Přece, on leží tu. Ona zastojí tamhle a já tu. Teď už se mohu oženit. Půjdu teď k ní a na šup z ní udělám... Udělám si s ní, co se mi bude chtít a jak se mi bude chtít. Ožením se s ní a zaslíbím si pro sebe s celou parádou. Tak se mi zdá, že z toho nebude nic. Protože mě prostě přišla chuť. Promiň. Darmo mluvit. Šluz je konec. No já dobře vím, že to není pravda. A přece, dámy a pánové, poklekněte a sklonte své hlavy. Máme tu pohřeb. Budeme pohřbívat. Když pohřbívat, tak pohřbívat. Postav se k němu. Tato mrtvola je mým dílem. Ale je to dílo neskutečné. Nepochopitelné a temné. Silnější než já sám a snad ani není moje. Zraďte se do smutečního průvodu. Smutečný průvod! Smutečný průvod! Váš pochod pohřební.